Čistejte veskr, já vás vítám u dalšího videa. Tohle je teda můj, tam kde spím, jakože tour. Můžeme hned začít. Cuť. Tady se nachází takováhle krabice, už je otevřená. Tak jo, otevřeme to, pokud je vejron. Tak, hodíme do prdele. To je teda můj stojánek elektrický. Takhle to drží a tady se to takhle jakože dá do elektriky. A přitom to natáčí, což je strašně super. Tady mám takhle propisku, jo, jde teda otevřít. A jde s ní zase normálně psat. Já si vás dám teďka... Jak si vás mám dát, abyste mě viděli? Já už vím. No, takhle teda ta tuška, jdeme dál. Pak tady sešitek, vole, já už hodně dobře blázním. Mám tady návod, ano, knížečku a pomocníčka. Vole, proč tak mluvím? Knížku a pomocníka. Teda na můj telefon. Jo, ano, mám Lenovo A1000. A další věc je tohle. Tedy jsou to taky papírky. Mně to třeba líbí, jo. Hodně mi to pomáhá, ty papírky. Jako líbí se mi to. Pak tu mám takovéhle velké papíry. Tady hodně nevím, co mám. Jo. Tam mám písničky a dárky, které jsem dával na Vánoce. Vás nemusí zajímat. No a takovouhle šedou knížku, kde mám, na co jsme byli ze školou v kině. Písničky a písničky uvnitř. Pak tady je teda můj starý telefon, papíry a složky. Já vždycky hledám papíry a vždycky je to tady. A v krybici už nám tady nezbylo nic, takže si to můžeme naskládat zpátky. Hezky, jak to má být. Tak. A tak to tady teda máme. Tady v rohu můžeme najít takovouhle flašku, už je tak nějak ulepená, takže by se měla umít. Je to tedy Star Wars Rogue One. Byli jsme na tom ve škole. Já jsem byl na tom v kině a vyhrál jsem takovouhle hezkou flašku. No. Je tady teda brčko, tomhle je taky panáček, který se zasadí sem a drží tam teda. No a otevře se to. Vidíte, já tu mám ještě energetiák. Jo, to byl Semtex. No a teď to tam budu muset nějak naskládat. Tak. Jo. A můžeme se posunout dál. Tady máme teda krabici. Tohle je krabice od mé tety, takže já nevím ani to heslo. Jinak vím, co v ní je, ale to fakt říkat nechci. Jsou tam teda věci, některé řeknu, co není tak hrozné. Je tam nějaká kosmetika, voňavé peníze, takové ty voněvky. A to tam ještě je, já už ani nevím. Tak, no a tady heslo neznám, takže můžeme jít dál. Jako další věc, tady máme tohle. To je teda, já to používám na svíčku. Jinak fakt nevím, na co se to používá. Tady si dám taky ten hrneček, voňavku, podložku takovou větší a svíčku a tady mi to takhle voní. Jako, používám to na tohle, jinak nevím, k čemu to je. Jako dál jsme tady měli ten Semtex. V Semtexu už nic není, ale já jsem si to nechal. Je to tedy originál a to jsme měli tady v téhle lahvičce. Jo. Jako další tady máme tyhle starodávné hodiny, které už ale nefungujou. Nefungujou. Jsou fakt staré, je na nich prach. Jsme to mohli čistit. No, prostě nefungujou. Dostal jsem je tedy od mé prababičky, jinak tady se to... Když jsem byl malý, já jsem to vždycky používal na oříšky. A tak je v tom teďka bordel. Jo. Tak, můžeme jít dál. Jinak tohle je lepicí páska, kterou jsem si tu nechal.
Tak, tady máme tedy takovou čarodějnici. Jo. Čau. Můžeme si tedy vytáhnout. Vypadá teda nějak takhle. Teda ruce, to je proti zlým snům. Já na to třeba věřím, jo. Mně se fakt ty sny nezdají hnusné. Když to mám. To je hezko, se mi líbí. Korálky, nožičku. To vypadá nechutně. Fakt. No, radši to jdeme vrátit. No a pak tu máme růži, kterou vytahovat nebudu, je tedy takhle. Na vyzvednutí je teda umělá, fialová, ale musím říct, že voní. Teďka jsme přišli na druhou stranu, kde máme takovejhle Nivea košíček, jako kdyby, ve kterém se ukrývá. Dobře. Cukroví ještě z Vánoc. Co bude? To jsem nebyl já. Pak tady máme tohle. To jsou syrky, nebo co? To je taba? Jo, to jsem zapaloval. Jo, fakt jsem to zapaloval. Tak tady mám takovouhle baterku, kterou používám, když jdu třeba večer na záchod. Jinak tohle je taky samolepý. To je tohle. Jdeme teda dál. Nevím, proč to tu bylo, ale byl tady prostě kolík. Jo, byl tady kolík. A byl tady další kolík. Ježišmarja, já jsem fakt postižený na ty kolík. Další kolík! What the fuck? What? To si děláš prdel, hej. Na to, aby si ptáci měli na co brousit zobáky. Tak, tady mám teda takovouhle fialovou dečku, která je fakt příjemná. Je to samet. Fakt je to samet. Je to strašně příjemný. Dobré, jdeme dál teda. Jinak po celé tady téhle žebřince mám peřinu. To můžeme si na video odkryt. Jo? Takhle. A zase bychom si to zakryli. Tak, já to mám tedy kvůli tomu, když ráno začne tady z toho okna svítit všude slunko, tak mě to probudí a to já fakt nemám rád. Tak, jdeme dál. Tady v tomhle rohu vidíme prodlužovačku, ve které je teda nabíječka. Nabíječku mám takhle na telefon. Hned vedle je polštářek a bobek. V rohu je teda bobek, já tomu říkám bobek, na kterém jinak sedím. Jo. No a proto jsem vám to chtěl říct, protože tady si dám ten telefon a takhle tu nabíječku. Tak to hezky vede. Hned nad tím teda mám takhle světilko, které se zmačkne a vypne se. Tady má světlo. Má světlo. Světlo. Já si to můžu vypnout přesně, na tady máme světlo, nebo tak lepší. Půjdeme sem. Tu teda máme takhle dva polštáře vedle sebe. Zase lepicí páska. Tady máme teda hnědý polštář, kde si dávám notebook a do toho tady si dávám teda nabíječku od notebooku. Tady mám svůj polštář, tady mám druhý polštář a tady mám třetí polštář. Na jedné straně tohohle polštáři je teda dnes ano miláčku a takovéhle srdíčka. A na druhé straně tohoto polštáře jsou srdíčka a dnes ne miláčku. Pokud půjdeme sem, tak můžeme vidět obal od sušenky, který půjde do koše. Hned vedle toho máme takovéhleho roztomilého pejska, kterého jsem si koupil v Olomouci v zoologické zahradě. Má to teda být nějaký tygřík nebo pejsek. Já jsem si teda řekl, že to bude pejsek a jmenuje se Jojo. A má i příjmení, řekl jsem mu, že se bude jmenovat Jojo Jojoman. Tady mám teda zase holčičího plišáka. Tohle je teda ovečka, protože to jsem dostal od mého dědy, který se odstěhoval a umřel. A tak jsem se ho tady nechal. Jinak s plišákama nespím, mám to jenom takhle. Tady v boku, pak, jak je tady tak tady mám v boku takovejhle les
to třeba dost líbí. Tady je i hřebík, tak by si to, na to třeba i mohl dát. Jestli to teda půjde. Jo, je to tam. Je to tam výborně. Jinak tam jsou ty růže, jak jsme viděli. Jo. A tady je tohle. Teď půjdeme tady na tuhle stěnu. Tak, prvně tady máme díru od hřebíku, potom jdeme dál, tady je teda převodovka, jde to teda otevřít, ale já jsem to ještě neotevřela, ale kdybychom to někdy otevřít. Jdeme dále, tady mám teda 3 takové vůně, já jsem měl první tuhle, potom jsem měl tuhle a teď mám tuhle, ale všechny furt voní. Pak teda mám tady tohle, to jsem si koupil na Vánoce. Mně se to třeba strašně líbí, jde ten obraz dát i takhle. Což mě se moc nelíbí, tak jsem si ho dal takhle. A hned vedle toho je teda ta stěna. Postel mám teda takhle bílou, protože když se podíváme sem, tak všude pod tím je takhle tohle, což strašně vadí a nedá se na tom spát, tak jsem si na to dal tady tohle bílé. Jinak nesnáším, když tady nic nemám. A tam je toho strašně moc, takže si to můžeme hned posunout. Tak. Ale nechám si tady kousek, protože mě lehtají nohy, tak se to vždycky odrbu. Jo, když je tady tohle v práčce, nebo prostě špinavé a je to pryč, tak si beru tady tohle na to. Na čem se teda spí líp, ale jinak to mám třeba na odpoledne, když si jdu lehnout s telefonem. Tak, tady mám pak takovou hadeku, na které se fakt dobře spí. Mám ji teda rád a pak spím teda takhle. No. A tohle asi všechno, tohle je můj pokoj. Ještě jdeme z jiného úhlu se podívat. Takhle. A tohle je všechno. V příštím videu se můžete těšit, jak se podíváme na tady to. Ale to bude až v příštím videu. Možná i s jedněma holkama, které byly takhle. Možná i s jedněma holkama, které byly v minulém videu toho super venku. Tedy Tinky. Oni si říkají Justinky. A jim říkám Tinky. Mějte se fanfárově a zatím zdáš punti. Nezapomněl jsem na... No. Jo. Že si to skočíme dolů. Teď čau.